z nakladatelství Ryšavý a knihkupectví Ryšavý, které je známo množstvím knih, mimo jiné o Brně. Jsou tady všude kolem mě a je to opravdu řada moc hezkých knížek. Já jsem chtěl jenom připomenout jednu z nich, která je vlastně ode mě a která vyšla, a je to knížka Nedávno tu byli, protože jsou to vlastně moje rozhovory s velice zajímavými a známými osobnostmi města Brna. Jenom když se podíváme tady jenom na tu první obálku, ale ono těch dalších je tam celá řada, ty už nebudou třeba tak výrazně vidět, ale jsou to náhodně vybraní. Tak tady vidíte legendu brněnského hokeje, ale i fotbalu, Vlastimila Bubníka, jedinečného sportovce, že jak se říkalo, který byl vlastně na dvě strany, reprezentant v hokeji a špičkový reprezentant i ve fotbale. Vidíme tady výborného člověka, Moravana, pana Trefulku, spisovatele, že, který opravdu a tak dále. Populární herec Ladislav Lakomý. Já jsem se všemi dělal osobní rozhovory, a byly to vlastně rozhovory, pan Hinč například, že režisér, ale především také dramaturg velké éry našeho divadla Mahenova. Tak těch lidí je moc, musel bych moc vyprávět o nich. S řadou z nich jsem, řekl bych, tak se spřátelil osobně a měl jsem s nimi výborný kontakt. A jsou to rozhovory, které tedy opravdu si myslím jsou zajímavé. Nejde o mě, ale připomínají ty lidi, kteří už mezi námi opravdu nejsou. A je to škoda, protože byla to velká generace, která tady byla v Brně.